Dobrý, takže děkujeme jménem klubu za tenhle skvělý dárek a pověste, co vás inspirovalo, jak jste vlastně věnoval tu televizi na potřeby střediska Ebenezer. No, já to řeknu asi takhle, už před zápasem jsem se s kamarádem domlouval, protože jsem ten lístek dostal za starý telefon, který jsem tam odezdal, jak jste měli tu akci. No a už před zápasem jsem mu říkal, že kdyby mě náhodou vylosovali, že mám takové spodnutí blbé štěstí, takže tu televizi teda podaruju. No. A co se stalo, nestalo, oni mi opravdu vylosovali a už se nemohl z toho couvnout zpět, tak jsem to prostě takhle učinil a podaroval jsem tu televizi. No a když jste dneska viděl tu reakci dětí, tak asi nelituje to rozhodnutí? Nelituju, protože už mám s tím určitou zkušenost. Už od nás Havířova, z jednoho takového podobného zařízení, jmenuje se Sante, je vlastně obdobné úplně stejně jak tady. A v minulosti se jim už taky něco podaroval, protože jsem taky vyhrál na Baníku Ostrava, jak jsem kopal na branku. Takže jsem taky podaroval nějaké věci, co jsem jim dostal. Tak jo, ještě jednou děkujeme. Taky.